Dámy a pánové, já vás jdu mého nového videa. Dost jste mi psali o tom, abych natočil nějaký video, jak stříhám nějaké svoje video. Já jsem se dneska rozhodl, že udělám nějaké menší tipy pro začátečníky, takže bych chtěl zároveň říct, že asi toto video není přímo pro lidi, kteří už něco umí nastříhat, ale stejně to můžete dokoukat, takže já se zlobit nebudu. Možná vám to stejně pomůže, kdo ví. Takže jo, máme tady to video a ještě bych se chtěl omluvit, neumím vysvětlovat, za to se moc omlouvám. Jo, tak jdem na to. Hej ty, chvilku počkej. 54% lidí, co se dívá na tohle video, mě neodebírá. Takže běž dolů a odebírej mě. Jinak ti umře mazlíček. Ne, teď vážně, prosím, blížíme se k 2400 subům, kdybychom to dali i více subů, by to bylo mega fajn. Takže teďka ti dám 10 sekund na to, aby si dal odběr. Dříve než nám klesnou víčka těsně před spaním, uvidíme večerníčka, jak se uklání, pokud vám není moc. Jo, díky moc a jdeme na video. Takže jak začít se střihem videa? No, první budeme potřebovat nějaký program, ve kterém budeme stříhat. Já stříhám programu jménem Sony Vegas Pro 18. Dá se to koupit, dá se to kreknout, je to vlastně jenom na vás. A my se vrhneme už na ten tutoriál. Takže dámy a pánové, jsme tady v Sony Vegasu, to je program, ve kterém já stříhám. A čím bychom teda začali? Musíme si vybrat, co budeme chtít stříhat. Takže si vezmeme nějaký video, že já už tady mám vybraný soubor, vzal jsem si tady záběr z dob, když jsem ještě natáčel jedno videjko s mým kamarádem Adamem. Takže první krok, co musíme udělat. Vybereme si část, kterou budeme chtít stříhat. Když tady třeba klikneme sem, tak tady napravo vidíme, co vlastně v tom záběru zrovna je. No a já bych chtěl třeba stříhat odtud. Co teďka uděláme? Musíme to střihnout. A to uděláme tak, že na klávesnici zmáčkneme písmeno S. A tady ten záběr už nebudeme chtít, takže na ně klikneme pravým a dáme delete. Teď musíme udělat to, abychom toto video dostali úplně na začátek, takže na ně klikneme levým, přitáhneme ho až na začátek. To můžeme vidět, že když si sem klikneme, tak tady je 0000. Teď by ten začátek chtěl nějak vylepšit. A já dělám to, že tady si dám přechody a dám tady dissolve. Nebo já omlouvám se, já nevím, jak se to čte. Tady máme několik základních přechodů. Máme tu ještě samozřejmě další, ale já používám převážně tyhle si základní. A máme to například černou, bílou, červenou, zelenou, modrou a máme další tady přechody. Já nejvíce používám černou a dělám to, že když tady kliknu na ten efekt, tak ho přitáhnu takhle sem. Teďka popojedeme kolečkem a uvidíme, že se nám ten záběr zvětší. To je taky dobrá věc, to taky používejte. Tady v tom videu vidíme, že tady je ten efekt a vidíme, že to je černý. Když to takhle pustíme, tak můžeme vidět, že ze začátku tady to je černý a potom se to vlastně rozjasní. Takže toto je první efekt, ten efekt se většinou právě hodí třeba na konec nebo na začátek videa, můžete ho dát ale někam do prostředka a takhle. Máme tu potom další a můžeme ho třeba jednoduše také odstranit, že ho dáme takhle a je fuč. Můžeme si tam dát třeba i bílou a ten záběr bude také vypadat takto. Další přechod, který je hodně dobrý, je to, že když takhle katneme video, další přechod, který je hodně dobrý a je úplně jednoduchý, je to, že třeba takhle katnete video a to potom dáte na to druhý video. Tak nám vznikne krásný přechod. Takže si zapamatujte, abyste používali tyto přechody a nachází se to tady. Dále, co používám, jsou efekty. Nachází se to tady. Jeden z efektů, který používám, je černobílej a máme tu několik typů a já používám tady ten defaultní. Takže když se třeba rozhodneme, že třeba tady ten záběr bude černobílej, tak ho takhle vezmeme a dáme ho sem. A teď, když klikneme sem, tak vidíme, že to je černobílý. Samozřejmě věřím v to, že tady to asi všichni víte. Dále, co používám hodně, je věc, která se nazývá Video Event Pan Cop. Na to klikneme a vyjde nám takováhle tabulka. A když si všimneme, tak když tady vezmu toto a přiblížím to, tak se nám zároveň zmenší toto. A dám to například třeba takhle, tak se nám to zvětší. A pan crop je věc, kterou bych vám opravdu doporučil. Díky této funkci můžete video opravdu mnohem, ale mnohem líp vylepšit. Takže už víme, že takhle můžeme zmenšovat a zvětšovat video, ale musíme se třeba naučit, aby to video se třeba postupně přibližovalo. Takže co uděláme? A tady vidíme, že tady máme takovou osnovu a tady máme takovou čárku. Tu si vezmeme a to je bod, od kterého budeme chtít to video zmenšit. Když si už ten bod najdeme, tak tady dáme plusko. A teďka potřebujeme, dokdy to chceme. Takže to třeba takhle vezmeme a dáme to až třeba sem. No a teď už jenom jednoduše uděláme, kam za tuhle dobu se to video má zmenšit. A já, protože to chci třeba jenom trošku zmenšit za tu dobu, aby se to trošku přibližovalo, tak uděláme jenom takhle trošičku. Takže event pan crop opravdu používejte. Dále, co musíme ale udělat pro to, aby video bylo dobrý, je hudba. Určitě dávejte do videí hudbu, samozřejmě no copyright. Takže si musíte ji stáhnout a potom si ji dát do toho Vegasu. Když už mám staženou písničku, tak si ji sem přetáhneme
A teďka si můžeme různě stlumovat. Když jich chci mít třeba hodně, tak ji nechám takhle. Když ji budu chtít třeba mít hodně stlumenou, tak ji jenom takhle prostě stlumem. Jo, prostě úplně jednoduchý věci. Ale co bych vám doporučil dělat je to, že když už máte třeba vybranou tu písničku, jak bude hlasitá, takže ještě třeba se ta písnička musí rozeznít a potom nějak ukončit. Takže uděláme to, že jak tady vidíme tady tu čáru, tak takhle na to najedeme a vidíme, že náš kurzor je takový teďka jiný. Když teďka zmáčkneme levý a potáhneme doprava, tak uvidíte, že se nám stalo toto. A dělá to prostě to, že tady to vůbec ještě nejde slyšet a pomalu se ta písnička rozehrává. A to sami můžeme udělat tady na konci. Takže když už máme nějakou vybranou písničku, tak ji dáme třeba také na konec videa a protáhneme ji až třeba sem na konec. Ještě poslední věc, kterou bych vám doporučoval, je to, abyste se naučili zrychlovat a zpomalovat videa. Takže například udělám to, že si kliknu sem, zmáčknu pravý, dám copy, kliknu sem, dám Ctrl C. A teďka vám ukážu, jak se to zrychluje. Když to klikneme levým a potáhneme doleva, tak se to video vlastně zkracuje. A když ho dáme doprava, tak se to video zvětšuje. A jestli to video chceme teďka zrychlit, tak musíme udělat toto. Najdeme si sem napravo a dáme Ctrl. Tady vidíme, že tady máme time stretch. A teď, když zmáčkneme levý a dáme to video doleva, tak vidíte, že se nám tady udělají takové vlnky. A to znamená to, že se nám to video zrychlilo. A když to budeme chtít třeba zase zpomalit, tak uděláme to samý. Najdeme si napravo, dáme Ctrl, ale místo toho, abychom to posunuli doleva, tak to posuneme doprava. A protože tady to byla jenom zkouška, takže tady to vlastně dáme takhle a smažeme to. Takže když si řekneme, že naše výborné video už máme hotový, tak sem klikneme na začátek videa levým a posunu to až tam, kde je konec. Tady nahoře dáte file a dáte render as. No a toto bude konec videa. Ještě jedno se chci omluvit, že prostě neumím vysvětlovat, omlouvám se. A taky se chci omluvit, že jsem v polovině videa vystřihl jednu část, kde pak řešíme písmo. A prostě mi to přišlo zbytečný, tak doufám, že to pochopíte. Ještě jsem nakonec vám dám video, které jsme sestříhali, aby se třeba tomu trošku víc porozuměli, ale nečekejte o toho, že to je nějaký dobrý video. Bylo to stvořené jenom pouze pro video. A ještě úplně nakonec bych tě teda ještě poprosil, pokud u mě nemáš odběr, prosím, prosím, běž dolů a naprav to. Můžeš to kdykoliv zrušit, ale moc by si mi tím pomohl. Vážím si každé podpory, kterou mi dáváte a každý, kdo mi lajkuje videa nebo má u mě odběr, tak ho mám hrozně moc rád. Takže jako vždycky, uvidíme se příští týden a nashledanou. Thank you.